zrakově postižené klienty, kdy na začátku roku 2000 jsme naši pomoc a své aktivity a služby orientovali pouze na těžce zrakově postižené klienty a během těch 15 let působení v Karlovarském kraji jsme se dostali blíže klientům a svoje služby, aktivity a pomoc poskytujeme širokému spektru zrakově postižených klientů. Nové logo, inovované logo, jsme nechali ve stejných barvách, tedy modrožluté kombinaci. Akorát jsme vyměnili panáčka s bílou horí, který symbolizuje slepotu, a nahradili ho okem jako symbolem zrakové vady. Proto mi dovolte přivítat mezi námi, on to tady nemá rád, ale já ho stejně přivítám, grafika nového inovovaného loga pana Ivana Pelce. Poprosím ho, jestli by přišel k nám, ta naše asistentka mu jako poděkování předala krásnou vítězi. A dále bych ke křtu ještě poprosila další pány. Poprosím pana starostu města Ostrova, pana Pavla Čekana. Dále bych poprosila pana náměstka města Karlovy Vary, pana Michala Ryška. A samozřejmě každý křest by měl mít svého kmotra. My jsme si za kmotra zvolili pana Radka Žalda. Ještě bych poprosila naši mladou asistentku o naše krásné nové logo a předám mikrofon již Martině. Dámy a pánové, my jsme přemýšleli, na čem pokřtíme to nové logo. Tak Pavlína, jelikož je hlava tvůrčí, což dosvědčí i pan starosta, že neustále podniká, tvoří, tak vymyslela, že pokřtíme naše nové logo na polštářku. A aby to bylo bezpečné, tak ta výplň je obalena neprovokačním materiálem, aby jsme to hned nezničili. To měla nesi říkat? Ne, jestli jako vínu pozdravíte, paní Výbrov. Že by dala, jako, možná by nebylo špatný, dáte mikrofon poslechnout, jestli tam ublají ty bublinky. Tak se zeptat, kolik je hodin, jestli by to zeptat. Ona by ti řekla, že jí nejdou hodinky, tak by to nebylo. No a já můžu říct, že na jedné akci už Radek v roli kmotra byl, tenkrát jsme křtili první kalendář tyto centra Karlovy Vary, u toho opět byl i pan Pelc. No a já myslím, že vždycky u křtu by se tomu novému něčemu, co se vytvoří, v tomto případě logo mělo pohřát něco do té jeho budoucnosti, takže to vezmu ze své pravé ruky, začne pan Ryško. Tak dneska jsem řekl, že někteří, kteří dneska jsou zde přítomní, nevidí a že ti, kteří slyší, by měli do budoucna více naslouchat. To znamená naslouchat v pomoci právě těm, kterým jeden smysl chybí. Já bych novému logu popřál, aby samozřejmě pro všechny ty, kteří s tímto symbolem budou nějakým způsobem sounáležet, aby pochopili ten význam toho oka, které by mělo přinášet všem jenom radost, a ne tmu, kterou často pouze ti, kteří jsou zdraví, vnímají a slyší, ale nerozumí. Pan Pelc vždycky říká, že nechce moc hovořit, ale
minule to zkusil, šlo mu to báječně, tak já mu zase předám slovo. Já jenom bych chtěl, aby teda to logo sloužilo aspoň dalších 15 let, aby teda pracovníci typu centra sloužili nejméně tak dobře, jak budou. Ty pořádně zalité, dobře, to jak se říká. Radku, i tobě dáme slovo, pořád jenom zpívá. Tak. Já bych jenom rád k tomu podotknul, že s Tyflocentrem Karlovy Vary se opravdu úžasně spolupracuje. A takže chci popřát do dalších let pořád takovou ochotu, pořád takovou vstřícnost k lidem, k klientům. A myslím, že se sem moc rád pracím, a tak bych popřál, aby se sem stejně jako já vraceli i všichni klienti, všichni zaměstnanci. No a kdo jiný by měl být tím posledním, kdo pokřtí a popřeje našemu logu, než ředitel tyto centra, jak se říká, to nejlepší na závěr. Takže dostává slovo i Pavel. Já nevím, co k tomu říct, vážení předřečníci, pan starosta ze Strova i paničko řekli a popsali to logo pořádně. Já mám tu nevýhodu, že nevidím a naslouchat to logo nejde. Ale myslím si a věřím těm, kteří ho tvořili, že je to logo hezký, dobrý, bude nám sloužit. Není důležité to logo, i když je velmi hezké, ale důležité, aby bylo dostatečné klientů a abychom pomáhali klientům. Přeji logo moc a moc dalších letech, jestli tam můžu říct, úspěchů. A všem srdečku děkuji a hlavně tvůrci panu Palcovi bych měl rád i tomu poděkovat. Děkuji.